mistrovství světa v běhu do kruhu. Právě se nám představí naši čtyři nejlepší závodníci světa. Vojtěch Vondra, závodník z Etiopie. Za ním vítěz běhu do vrchu Patrik Weber. Vedle něj můžeme vidět olympijského vítěze na 15 stovku. Háje. A tady naše hvězda Michal Kačerovský. Připravme se na start. Pozor. Teď. V čele závodu je Patrik Weber. Ano, teďka se rozhoduje opozice. Nevidím, co se tam děje. Vypadá to, že vede Patrik Weber, za ním těsně dobíhá Vojtěch Mlynář, bude to nerozhodně. A vítěz Patrik Weber odváží si medaile z mistrovství světa.